hlad už. Doufám, že jsem spálil. A tady... A... Nevadně jsem tady to chtěla vidět, ale to je. Tyjo, tady. Tady půl už. Přijel se. Po dnešním dnu mám už hlad, tyhle. Tak. Tak dejte, a... Pádělko odvětví. A jídlové. Tak, čím to udělám? Takže, takže, oj to, prdě, no ty král, to jsem tomu dal, no. Ty píči, co teď? Jo. Jo, takhle. A ještě znova. A znova. Ještě jednou. Ty královo, co to je? Ty to je umytý. Tak. Tady to. A to unesu. A tady. Tamhle je Jockey Jordan. Tak sem, ještě dejte, a sem, a... Ty jsem si úplně. A ještě dejte, a... Pojď sem, a... Ale to... Tak, a... A ještě, tady to kurva, to pivo dává. Ještě něco vlastně. Tak. A ještě to. Teďka jsem dodal. A tady to je. Hop. A ještě dej to. Ještě jsem zapomněl dej to. Tak, to mělo všechno. Měříme. 30, 18, 80, 40, 500, ty jo, ani to moc nedělám. Šmek. A hop. A šmek. A hop. Šmek, a hop. Tak. A jedným bohem, srdce sladký moju. Tak. A ještě. Tak. A. No. A je to. Prdel. Co to? No prostě. No co to? Co teď? Jedině. No. Tak. A ještě takhle. No. Takhle. Tak, a je to. No. A? Co to? Ty král. Doufám, že dole je debil doma. No, ale vařený mrzovku. No, hele, pomoc. Co je? Ty jsi kreten. Co jsi zase dělal, ty vole? Tohle radši. A pojď! Ty kreten. No, to nejlepší. To chce vajíčko. No. Hodím tam plato, dole ho mám. Dobře, no tak dět. No, sypu, míchám, to je tak tuhle. No, lepí. Jdem na to? Dobře, tak jdem. Petr, kurva to zlomil. Nevadí. Přišpendlím. Tady to usmyknu. Dobře, no. A to s těma barvy, no. No, když sem, říct tam. Dobře, jsi mě koberec. Jasně. No, se jak netrefil. No. Nevadí. To už je ono. Tak měl jsem hoď. A? Dík. Co mám to rovně? Jo.
Já jsem se čistila ty ruce, takže nic. Škodí. Mám to do mě. No, trošku doprava. Jo, tohle dobře, že nesmí. No, Co to je? památnu. Ty krám. Co pak si dělá? To já jsem ti dvajček jak moc, ty vole. No, to jo. Kurva. To má? Jo, no, to bys mohl. Čekaj. Už to utrh. Ale počkej, ty No, krám. Jsi to usel. tak si to užij teďko, vole. Neboj. No, Tak. dej to sem. Já to stoupnu. Takhle, fuj. Hej. A rozpadne. Ty vole. Co děláš? To má, co je? Ty vole. No svíčte, ne? A teď světím. No, tak to jsem slepej, ne? No, zítra jdem na oční. Oj, to co tam, to dýchám. Tak, To mě ty debile. tak, Alexandřice. Co teď? No, To jsme udělali na hovno. no i když. No, ne, no. Ty vole. Dá dělat. Co s tím? Jo, vlastně, ale mohli byste to? Udělej. Tak? Ty je Jo, za mnou. už vím. No, No, tak jdem. tak je za mnou. Šeru. Tak, a ještě tady. Už mastím. A ještě tady. Počkej na mě. Počkej, ještě tady. A Šeru. To jsme v cíli. je. No, ty vole, vypadá to dobře. Ale ty okna taky nebyly zamrzení. To ne, no. No. Teď? Vlastně, já nevím. Tak To třeba... uřídni. Já už jsem tady Hlavně neuřídni celý to okno. No to říkám, ty kreténe. Ještě to vyhoď, vole. Ty bába už tam ležela, neboj. Je dobře. Tady někdo by mě běhli. A třeba tady. Může se tref. Jo, dobrý. Tak, ten. Chci zatnout. Jo, tady, vrní. Už jedu. A ještě tady. Musím přivařit. Jasně. Tak, žádlo. Ty vole, už mám hlad. Konečně. A je vymováno. No ano. A jde mi. Tak to otevři. Dobře. A povedlo se to. A je to. A je to. A já to lezu a. Ty jsi debil. Ty, A můžem znova, ty vole. co se dá dělat? Ještě mi za to zaplatíš, aby ti to dělal. Tam měl scénář Petr Souček a Michal Kenický. Přich, Michal Kanický a Petr Souček. Výrovanek. Žádná. Hudba už byla. Kamera. Kamera Sony Ericsson V200i. Režie už byla. Petr Souček, Michal Kenický. Vyrobil krátké Jiřího Žihla pro 9. třídu Žihles.